Ahoj kytaristé a kytaristky. Zdravím vás tady z přírody, kde je klid, pohoda a kde člověk může skvěle relaxovat. V dnešním videu bych si s vámi rád povídal o dohmatu. Věřím, že už jste to určitě někdy slyšeli. Dohmat je totiž nedílnou součástí kytary a je třeba ho mít správně nastavený tak, aby vám to vyhovovalo a aby se vám dobře hrálo. Jdeme na to! Pojďme začít tím, že si řekneme, co je to vlastně dohmat. Dohmat je výška strun nad hmatníkem. To znamená to, jak jsou ty struny vysoko. Jestli se hmatníku skoro dotýkají, nebo jestli máte centimetrovou mezeru. U dohmatu nám jde hlavně o pohodlí. Jde nám o to, aby se nám na tu kytaru příjemně, v pohodě a bez problémů hrálo. Neexistuje nic jako univerzální dohmat, že byste si to našli na internetu a tam by bylo napsáno, univerzální dohmat je 0,34 mm nad jakoby hmatníkem. Ne. Každému kytaristovi vyhovuje. Jiný dohmat, někdo má rád vyšší, někdo zase nižší dohmat. V závislosti také na tom, jaký styl hry na tu kytaru má a nebo jaký styl hudby a muziky hraje. Obecně ale platí, že čím vyšší dohmat na té kytaře máme, to znamená čím ty struny budou výše od hmatníku, že tím hůře se na tu kytaru bude hrát. Ale jak jsem říkal již před chvílí, je to velmi individuální záležitost a záleží na každém kytaristovi. Dám příklad, když budu na tu kytaru hrát drsně, budu do ní hodně mlátit, aby to prostě jako fakt hrálo na hlas, tak je vyšší dohmat žádoucí. Protože já, když budu do té kytary více mlátit, tak ty struny budou více kmitat, budou více rezonovat a tudíž potřebují více prostoru od toho hmatníku, aby mi nedrnčely. Zatímco pokud budu hrát klidně, jen tak jako pijánko, něco lehkého, tak ten dohmat může být klidně nižší, protože ty struny budou kmitat méně a tudíž mi nebudou drnčet o ten hmatník a pražce, když budou mít ten dohmat nižší. Takže jde o velmi individuální záležitost. Před chvilkou jsem hovořil o tom, že nízký dohmat je velmi pohodlný, ale musíme myslet také na to, aby celá záležitost byla funkční. Hned to vysvětlím. Nízký dohmat je pohodlný, snadno se nám ty struny mačkají, je to pro nás v pohodě. Ale pokud ty struny budou příliš nízko, budou nám zase drnčet o hmatník a jednotlivé pražce a nebude to vlastně fungovat. Takže u toho dohmatu jde vlastně vždycky o nějaký kompromis mezi naším pohodlím a funkčností. Dnešní video je takové hodně teoretické, pořád tady povídám nějaký věci, funkčnost, pohodlnost, aby to celé fungovalo. Za chvilku si ukážem, jak se dá ten dohmat na akustické kytaře seštelovat, tak aby vám sednul na míru. Ale ještě bych rád řekl, že záleží taky na tom, jak moc máte tlusté struny na té kytaře. Obecně platí, že tlustší struny, když hrajete, kmitají o něco méně než měkčí struny. A proto, když máte tlustší struny, můžete si dovolit maličko nižší dohmat, aby se vám na ně lépe hrálo. Pokud ty struny máte měkčí, tak ten dohmat bude muset být maličko vyšší, protože kmitají více a budou vám o ty pražce více jakoby narážet a drnčet a zvonit, což nechcete. Tak, pokud chcete štelovat dohmat na akustické kytaře, máte pouze jedinou možnost, jak to udělat. Když se podíváte na vaši kytaru, tak tady vidíte sedlovej pražec. A to je ono. Vy ho můžete takhle krásně z kytary vyndat. Když sundáte struny, tak on je takhle krásně vyndavací. A pokud vám přijde, že váš dohmat na kytaře je příliš vysoký a chcete ho trošku snížit, můžete ho tady z té zadní, spodní strany, která je na kobylce, trošku upilovat nějakým pilníkem nebo hoblíkem nebo něčím, čím prostě pilujete. Zkrátka kousek ho jakoby snížit, aby ten dohmat byl nižší. Potom, až to uděláte, nasadíte ho zpátky na kytaru, dáte struny, vyzkoušíte a uvidíte.
Pokud máte přesně obrácenou situaci a přijde vám, že váš dohmat je příliš nízký a ty struny byste potřebovali od hmatníku kousek výš, tak rozhodně ten sedlový pražec nepodkládejte nějakýma sirkama, papírkama nebo něčím dalším. Ten výřez v kobylce je přesně udělaný na ten sedlový pražec a vy když ho jakoby něčím podložíte, tak on bude vejš a bude menší plocha vevnitř, bude hůř držet, může se vám vyklat, vypadávat, nemusí ta kytara držet ladění. Takže pokud chcete vyšší dohmat, kupte si novej sedlovej pražec, který bude vyšší. Samozřejmě, že pokud se necítíte na to třeba brousit ten sedlový pražec nebo ho nějak měnit, odneste kytaru někam do hudební nějakému kytarářovi a ten vám to rád poměrně rychle udělá. Pokud se vám líbí můj kanál Kytara nejlepší přítel člověka, můžete mě podpořit třeba v rámci členství. Děkuju. Tak jo, dneska jsme zvládli všechno, co jsme chtěli. Řekli jsme si, co je to dohmat, jak funguje a proč je důležitý. Na závěr jsme se také ukázali, jaké máte možnosti, pokud je dohmat na vaší akustice příliš nízký nebo vysoký. Napište mi, jak se vám tohle video líbí, jaký je dohmat na vaší akustické kytaře a co a jak. Nezapomeňte taky dát palec nahoru na tohle video. Mějte se krásně a ať se vám daří. Ahoj!